A mohluši, pan táto, to je pravda pravdoucí. Kamarádi, to já vám taky něco povím, že tomu nebudete věřit. U nás na Kocandě žil jeden havíř. Jmenoval se Honza Kleperát. Měl ženu Barboru. A ta byla tak hloupá, že si o tom ve 20 vůkolních obcích povídali. Protože byla nedbalá a uměla hospodařit jako koza v bezinkách, nikdy nic v chalupě neměli a často museli k obědu vylizovat hrnce od včerejška. Jenom když Honza přinesl z hor výplatu. V ten den si dali benet. Ale potom sušili hubu dál, jak se říká v tom starém přísloví, dneska tlusto, zítra pusto. Už nebudeme tlouct bídu. Ta černá slepice je kouzelná. Co? Kouzelná? Říkali mi na trhu. Už cestou snesla vajíčko. A já sama si z něho teď odchovám šotka hospodářička. Barboro. Už nám bude dobře, Honzo. Šotkem hospodářičkem se k nám do chalupy nastěhuje Blahobyt! Pane Bože, co jsem udělal, že mě tak trestáš? Baruško, tu máš. Já nešťastná. Mně se od jak živa všechno štěstí zdaleka vyhejbá. Já nebo. Pro pána Jána Kmotra, co pa se vám přihodilo? Zda se vám nenabubřela po mladým jeteli choza? Že bych tak si šel k výdělku. Ale kde pak, strečku řezníku? Mně se stalo něco daleko horšího. A co pak se vám přitrefilo, Kmotra? Na trhu jsem koupila černou slepici. Že mi snese vejce? A já si z nich pořídím šotky hospodářičky. A vajíčka se mi rozkrábla. Tak vy byste chtěla šotky. Ale to je maličkost. Já doma jednoho mám a zrovna má mladé. Strejčku! Strejčku, tady máte 2 šestáky. Vzala jsem je z hrnečku. Jsou poslední, co nám zbyly od mužovy vejplaty. Až vám ty šotky přinesu, pustíte je pěkně pod kamna a každý večer jim dejte pořádnou misku mléka. Za měsíc uvidíte to požehnání. Ale nikomu ani muk. Na 100krát vám děkuju, strejčku! Přeběhlo přes obličej. Barboro! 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 Co je? Slyšíš to? Který
znám tu šustí v sednici. Pšt, Honzičku. To jsou hospodářičkové. Za nějaký den už nám začnou snášet do chalupy blahobyt. Jen co jim křidílka obrostou. Co je to za hloupost? Od řezníka jsem dostala párek mladých. Za 2 šestáky. To bude nějaká čertovina. Já ti dám šotky. Já ti dám hospodáříčky. Šváby s nám donesla do stavení. Ty jedna hloupá ženská. Proč vy nám, chudým studnařům, nedáte vydělat? Proč si nenecháte vykopat na dvoře studni? A co by? Však je v obecní studni vody dost. Dneska dost, ale co bude zítra? To nevíte, že přijde 7 suchých let a že bude voda dražší než víno? Slepej mládenec to věštil v kalendáři. Už je to oblná vesnice. Dražší než víno? Což pak lidi budou za obyčejnou vodu platit? Oje. Jak rádi. Zlatku za žejdlík budou možná dávat. Třeba i 2. Tak až si vzpomenete, však víte, kde zůstávám. Pánenko Sedmirana. Nastrádat si tak na suchý časy, až budou dávat za žejdlík 2 zlatý. To by bylo úplný bohatství. Nachystám si všechny soudky, co v chalupě máme. Ale pro vodu půjdu až v noci. Aby mě nikdo neviděl. Thank you.
bude Honzíček koukat, až se mi vrátí ráno ze šichty domů. Barboro! Co jsi zase provedla? Tiše, Honzičku! Nemusí každý vědět, kolik vody máme nastřádáno, až přijdou ty suché časy. Koště! Honzo? Kde je koště? Honzičku! Snad ani k smíchu není. No počkej, to ještě není konec. Když Honza dal ženě koštětem znovu na pamětnou, tak mu kleperátka slibovala, že už nikdy nic nebude dělat na vlastní pěst a že se s ním nejdřív poradí. No, dost dlouho jí to vydrželo. Ale co čert nechtěl, takhle před poutí se jí stala šlakovitá věc. Nasadila husu na vejce a když už se housátka měla klubat, přišly studené dny. A tak kleperátka vzala husu i s košíkem do světnice, aby těm holátkům nebyla zima. Budeš mlčet? Tak budeš ticho! Nedáš pokoj. Vyhodím tě na dvůr. Tam si kejhej. Tak, a teď dáš pokoj. Na co jsem to provedla? Teď mi ty vejce docela zastydno. Husa! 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 Na! Kde pak jsi? Než tu husu zatracenou najedu, vajíčka mi docela zastydnou. Když zatopím, dám vejce do trouby, housátka se mě upečou. Oh. Ne, už to mám. Ode mě máte teploučku. Dvě. Tři.
sedím na vajíčka. Bláznivko, bláznivá. Co to zase provádíš? Už pukly tři, ještě dvě a budeme mít pět housátek. Tak se klubejte, ať můžu slézt. Proč zrovna já mám nejhloupější ženu pod slunce? Honzíčku, Honzo! Zadrž, Honzo. Já vím, že jsem hloupá ženská, ale svět je veliký. Možná bys tam našel ještě hloupější stvoření, než jsem já. Taky, že půjdu hledat. A běda ti, jak nenajdu. Děvče, co pak se ti přihodilo, že jsi taková zničená? Ani se neptejte, kmotříčku. A která pak jsi ty? Andula, z Oužlabin. Sloužila jsem tady v Oběnicích, u tetkářky Pučálkové. Ale ona mě vyhnala, ani krejcar mi nedala. Kmotříčku, já doma dostanu. Neplač, Andulko. A pověs mi, co pak si té hodné paní mámě provedla, že tě vyhodila. To není žádná paní máma. A hodná už vůbec ne. Všichni dřeme od svítání do noci. Čeledi ani najíst nedá. Nic si po chuti není. A pro krejcar by si dala vrtat koleno. A co pak ještě? Jediného syna vydědila, že si chtěl vzít děvče z chalupy. A je strašná drbna. Ale. Na mou duši. Klevetila o naší hodné paní řídící, že je to pěkná cajdrna. Pan řídící prej nosí sešmaťchaný střevíce a odrbaný nohavice pro ostudu. A když jsem jen tak řekla, že paní řídící není žádná cajdrna, ale moc hodná paní, tak mě statkářka Pučálková spráskala bičem a vyhnala mě ze statku. No, snad nebude tak zle, Andulko. Pojď, půjdeme spolu za paní mámou a zjednáme pořádek. Kde pak, kmotříčku? Tam se co živa nevrátím. Budu si hledat službu jinde. Nic nedám! Ani krejcar! Žebro to! Ale nechci nic zadarmo, milost paní. Spravil bych vám staré hrnce. Cedníky, jen za kousek chleba. Ani žvanec nedám! A klič se, nebo tě spráskám bičem! Ne tak z hurta, paní mámo. Co pak vy víte, jak to s váma bude na starý kolena? Kde se tady vzal? A co si to dovoluješ, ty pekelníku? Zmiz! Nebo pustím psi! Řekla jste pekelníku? Jo. Jak jste mě poznala? Vy ráčte být? Jo, ráčím. Já jsem Luciferův pobočník. Šmarjáčku, a proč pak zrovna ke mně zavítala jejich milost? Jen se moc neradujte, paní mámo. Tak jen račte dál, pane Lucifer, ten pane pobočník.
Nic se neráčej ostýchat. Jen si udělaj pohodlíčko. Uvaříme jim kulimajdu s mlíkem nebo couračku a šlejšky. A to se jenom oblíznou. A cože jste zrovna mě poctil svou návštěvou? Já vás jdu pokárat, paní Vámba. Mně? Vy jste drbna, škudla a lakomice. Kde pak bych to napadl? Milostivý pane čert, já naopak všechny naše ženské napomínám, aby neklevetili. Milá kmotra, pozor! Ta u nás dole má každý svůj oček. Všechno se tam zaznamenává černou křídou. Každý hříček. A drby se píšou zvlášť tlustě. Jinočku, kdo pak se uvaruje nějakého hříšku, to vědí. Hříšku? V naší pekelné knize máme zapsáno, že jste lakomá. Vlastního syna jste vyhnala ze statku. A dnes ráno i služebnou Aničku. Ani plat jste jí nedala. Vy se budete pěkně smažit v pekelném kotlíku. Já se napravím, milostivý pane čert. Uviděj. Všechno všem vynahradím. O co jsem je ošidil. A prosím jich milosti. Ráčej se tam na ten můj oučet, drobátko, podívat. Filomena Pučálková z Oubenic, číslo 15. Já to nechci zadarmo. Ne. A ještě? No, když slibujete, tak se poohlídnem. Ztratěj za mě slovíčko, tady mají na cestu Šrutku Uzeného. Jdou teď zpátky rovnou do pekla, že jo? Hájcem, trajcem, že se nebudu nikde stavovat. Za hodinku budu v pekle. Taky moc krát děkuju. A šťastnou cestu. Barboro, moje milá, tolikrát jsem ti nabouchal, ale jsou ještě hloupější než jsi ty. Chtělo by to křupavý chleba a hled piva. I dobré, panáčku. Dejte mi, paní mámo, čtvrtku chleba. Ale jen ať ten chleba nemá moc tvrdou kůrku. Vidíte, jsem už starý člověk. Vy mlíčňátko, vy si říkáte starý člověk. Kolik vám tak může být? Vdově si 40. Jo. Takhle z každé strany 40. A ještě byste k tomu něco přidala. Mě už táhne, milá paní mámo, na 87. rok. Kdybyste dal hubě pokoj, kde by se vám nabralo 80. Já mám sotva nějaký ten roček přes 50 a vypadám hnedle starší než vy. No, vidíte. A to je právě to moje tajemství. Muzlety, panáčku, já vás nepustím. Vy mě to tajemství musíte prozradit.
No jakáž pakáž, tak já vám to svěřím. Já se každých 5 let, jak jen drobátkou cítím, že na mě leze stáří, omlazuju. Pro všechny svaté, jak to děláte? Takovou užitečnou věc byste neměl skrývat před lidmi. Ale milá paní mámo, to není jen tak. Já jsem to tajemství tu ze draho koupil. Však já to taky od vás nechci zadarmo. A já nevím, vy byste stejně neudržela jazyk za zuby. Za pár dní by to věděl kde kdo. Na mouši, na 100 hříchů, ani na smrtelný posteli, to nikomu nesvěřím. No, že jste to vy, paní maminko, tak já vám to tajemství za 20 zlatých prodám. Za 20 zlatých? Nebo se vám to zdá drahý? To radši, abych šel. Tak poslouchejte. Roztlučte do necek 8 kop vajec. Dobře rozšlehejte, aby se pílek se žloutkem spojili. A tu noc, kdy dojde měsíc do úplňku. Jo, úplněk je zrovna dneska. Jo. Tak dneska se v těch neckách celá i s vlasama, nosem a ušima vykoupáte a vyválíte. Rozumíte? A to jako náta? Ne. Nejlíp v noční košili. A usušit se musíte na studeném měsíčním světle. Jináč ta procedura není ani zamák platná. Nejlíp by bylo, kdybyste dneska po půlnoci, až budou všichni spát, asi tak 3x oběhla vaše náměstí. A pomůže to doopravdy zmládnu. Podívejte se na mě. Kdo by mě hádal 8 křížků? Jsem pořád ještě švíhlý. Ale když já bych dělala tak aspoň na 25. Když už to všecko podstoupím. Na 25? Safraportská věc. To byste musela dát aspoň 10 kop, aby to mělo silnější účinek. Ah, tak já vám nasokrát děkuju, panáčku. A jestli se to povede, budu na vás do smrti vzpomínat. Já taky. Tak s panem Bohem. S panem Bohem. Radši přátmilo s paní. Kolik pak máme doma vajec? Tak 6, 7, 8 kol. To je málo! Oběhne sedláky. A štando pede přineseš tolik vajec, aby to dělalo 10 kop. Ale naš tolik vajec, milo s paní. Zavdaj se! Pak ti to povím. Tak, tady je to vašnosto. Děkuji. Pane Mosinský, rád bych u vás přenocoval. Jistě, vašnosto, jak je libo. Ale rád bych pokojík s výhledem na náměstíčko. Ano, prosím, s výhledem na náměstíčko, zařídíme. Máme tam parádní pokojíček, zrovna pod kruhy. Tomu věřit nemůžu, že by to mělo takový účinek. Nikdo se to nesmí dozvědět.
No jináč by to kouzla pominula. Dost, paní. Tolik vajec jsem vám narychlo sehnala. O tom tajemství. Pomlčím jako hrob. Ale co kdybyste mě nechala v té lázni, co po vás bude taky trochu vykoupat? To víš, Mařeno, když už vyplejtváme tolika vajec, ať to taky stojí za to. Milost, paní, ale nač pak vám bude mladost, kdyby jejich mistr pekař měl zůstat při starobě? Mám už pravdu, Mařeno. Mladá žena a starý muž, to nejde dohromady. Mařeno, skoč pro pana mistra. Tak to máme tři piva, vašosto. A že už jdete na kutě, vždyť ještě není půlnoc. Ale za chvíli bude. Dobrý večer. Přičtěte mi je nocleh. Možná, že vyrazím brzy z rána. Jistě, jistě, vašosto, jak je libo. A tě teda po tvým... Ženuško, kdyby mi byla taková třicítka, co? To by se mi docela hodilo do krámu. Ale nejdřív ty. Je to víš, mužičku. Takovej lázní omládneme každej nejmín o 25 let. Pohnojíte, snad vám i vlasy vyrazí. Však já si taky omočím, když je to taková zázračná lázeň. Tak. A kvůli!
Jak se mě napíná kůže, mládneme mužíčku. Oh. Mládneme, ženuško, mládneme. Ještě dvě kola. Přidejte, milost paní, přidejte. Čarodějnice! Pomoc! Pomoc! Čertice! Nechte mě! Paškary! Nechte mě! Pomoc! Pomoc! Nechte mě! Čarodějnice! Tohle je můj Bělouš a můj Grošák. Co se to s těma koňma děje? Jo! Jo! Člověče nezdárná, co pak to tam mezi těma božíma hovátkama provádíte? Jo! Jo! Kde je můj Šimlíček? To jsem já, paň maminko drahá. Jo. Co to blábolíte, mužskej bláznivej? Nic, než čistou, čistou pravdu. Vždyť já byl za svoje hříchy do toho Šimla zakletej. Už to bude aspoň 300 roků. A měl jsem
v té zvířecí kůži přebývat ještě 20 let. Já! Ale vy, paní maminko zlatá, vy jste mě svou dobrotou vykoupila. Však za ten dobrý skutek vám přijde odplata. Prokrinda pána, je to vůbec možný? Nevidět to na vlastní oči? No, to jsou mi teda věci. Jeden tady vysvobodí zakletýho, ani se nenadá. Ještě skrzevá to přijde ke škodě. Jo. Čím pak já teď pojedu na jarmark? I nehřešte, paň máma. Hlavně, že jste udělala dobrý skutek. Jo. Nic si z toho nedělejte, mladé, že jste vysvobozený. Pojďte s náma do Formanky a tam nám dopodrobna vyložíte, jak to s tím zakletím bylo. Tak prosím, tady je to kafičko a tady něco na zahřátí. Tak, no, mladej. Na zdravíčku. Na zdraví. Dáme ještě jednou. Na mě. No já. Tak prosím. No, to víte. Mezi koňma je nás moc zakletý. Co pak o to? Já jsem byl jen chudej richtář. Ale ta grošovaná kobila, co stála na dvoře vedle mě. Co je s ní? S mojí kobylkou? To je zakletá hraběnka z Čimelic. Hraběnka? Jo. Je stůze bohatýho a váženýho rodu. Ta by dala nevím co za to, kdyby někdo vysvobodil tak jako mě. Co jste to říkal? Ta grošovatá? Jo. Ta moje? Jo. Človíčku zlatá. Teď mi ale musíte říct, jak bych ji mohl vysvobodit z toho zakletí. Myslíte, že by od ní něco káplo, když je ta hraběnka? Nejméně 300 zlatých. 300? Tu máte? Tu máte. Tak. Ale teď mluvte, co bych měla teda dělat. Tak to byste s ní musela jet do Čimelic a nic jí cestou nešetřete, aby se v postroji pořádně zapotila. Ne, nebudu ji šetřit, jen se nebojte, panáčku. Třikrát s ní oběďte náměstí, třikrát jí podrbejte za ušima a třikrát zvolejte. Hraběnko, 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 odpouštějí se tobě hříchové. Hraběnko, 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 odpouštějí se tobě hříchové. No jo, ale kdo bude dneska za mě prodávat perník? Já bych to za vás třeba vzal. Hospodský, tady máte za útratu a poručte děvečkám a pacholkům, ať všechen můj perník vytáhnou z vozu a rozdají jej hodnám a glupům, co jich tady ve vsi je. Já teď budu bohatá. Jedu do Čimelic. Má tu tak někdo štěstí. Já osoba hloupá ve svý dobrotě vysvobodím chudýho richtáře a ta bába Schleifer nahned čimelickou hraběnku. No a co já? Jak já k tomu přijdu, že jsem nevysvobodila vůbec nikoho? Paň maminko, buďte ráda, že máte svýho Šimlíka. Ani kvíře není. No, a jak to všechno dopadlo? No, jak by. Honza utíkal domů.
No, v kapse měl hezkých pár dukátů vyděláno. Přesvědčil se, že jeho barka přece jen není ze všech nejhloupější a... A že se mi bez tebe, Baruško, přeci jen ve světě notně stejskalo. Mně se po tobě, Honzíčku, taky moc stejskalo. A slibuju ti, že už budu opravdu hodná. A nic neprovedu bez tvýho vědomí. Tak jsem zase doma. Co pak je to, Baruško? Víš, Honzíčku, dnes ráno šel kolem pan táta z Třemošnic. A za dva králíky mi prodal ten kolovrátek. Když o půlnoci třikrát zatočíš a řekneš kolovrátku, kolovrátku, zaspívej svou, tak z něj budou padat dukáty. Koště? Honzíčku! Koště!